Alena Vitásková je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Paní Vitásková, k čemu je dobrý institut Aleny Vitáskové? Institut Aleny Vitáskové jsem zakládala před 3 lety. Je specializován na ochranu lidských práv a svobod a zabýváme se vlastně touto oblasti celou dobu. Mm-hmm. Jsou v naší zemi lidská práva a svobody jakkoliv potlačována, nebo není tam něco naplňováno? Je takový institut potřeba? Tak v prvopočátku jsem si myslela, že tolik potřeba nebude, že tu bude jenom část činnosti a zbývající část činnosti, že se bude věnovat porušování lidských práv a svobod v zahraničí. Tak to byl koncipován původně, ale po krátké době jsme zjistili, že té práce je tu tolik a že jsme de facto se soustředili pouze a jen na Českou republiku a tu zahraniční oblast jsme opustili. Já věřím, že dočasně, ale v této chvíli skutečně pracujeme pouze pro porušování lidských práv a svobod v České republice. Jak často se u nás porušují lidská práva? Já bych řekla, že trvalé, protože když vezmete, že vymahatelnost spravedlnosti a práva je téměř nedosažitelná, že soudní procesy mnohdy trvají 7, 10, 12 let, někdy i déle, že žalobci nebo státní zástupci nežalují trestnou činnost anebo naopak některé trestné činy vyrábějí, tak je toto nejzásadnější pro demokracii. Proč když... to tak je, paní Vitásková? Kde se stala chyba? Chyba se stala pravděpodobně v tom, že byla převedena část moci právě do struktur, které by tuto moc neměly si uzurpovat, protože na ní nemají nárok. A dám jasný důkaz, jsou to státní zástupci, kteří se snažili vytvořit de facto čtvrtou moc v tomto státě a převzali si do jisté míry kompetence, které jim nenáleží. Mm-hmm. Kolik lidí, kolik případů už se na váš institut obrátilo do této chvíle? My nevedeme nějakou statistiku, ale nevedeme skutečně statistiku, jsou to tisíce, možná 10 000. Nicméně byl to jeden z důvodů, když jsme po dlouhodobých analýzách, téměř 2,5 roku, zjistili, že skutečně porušovány jsou tyto základní lidské práva, tak de facto z toho vznikl manifest občanů poškozených státem. Ten jsme založili v loňském roce, v listopadu, možná, že k takovému výročí 30 let po sametové revoluci, protože část frustrovaného obyvatelstva právě tím, že vymahatelnost práva a spravedlnosti je pro mnohé nedostižitelná, tak se přidávali a přidávají a trošinku jsme byli zbrzděni jen koronavirem, pandemii, kde jsme přerušili do jisté míry osobní setkávání s lidmi. Nicméně manifest občanů poškozených státem dál žije, dál se rozšiřuje, má samozřejmě signatáře, to jsou ti, kteří aktivně pracují, a pak jsou to podporovatelé, kteří se cítí být buď to poškození a jako poškození občané, a nebo jsou to ti, kteří ví, že jsou v systému chyby, které by se měly napravit. Ještě bych chtěla možná sdělit, že se nejedná o milion chvilek, že to je úplně jiná kategorie. My jsme skutečně seskupení, které narůstá a které chce v rámci demokratických pravidel sjednat v určitých oblastech nápravu, a to je v oblastech zákonů, jako zákony o státním zastupitelství, trestní zákonník a podobně. Takže paní Vitásková, ke komu tento manifest promlouvá? K nám, k občanům, nebo směrem k zákonodárcům? Tak to je de facto spojená nádoba, protože pokud by byl poškozen 1, 2, 10 občanů, 100 občanů, 1000 občanů, tak řekneme, že jsou to prostě nějaké výjimky, které kdy může dojít k selhání jednotlivce a ten občan se cítí být poškozen. Pokud je těch občanů podstatně víc, tak je to pak systémová chyba
A my se snažíme upozornit zákonodárce, vládu, politiky, kde tu systémovou chybu vidíme a žádáme o nápravu právě formou v novelech zákonu a podobně. Chtějí to slyšet? V této chvíli ne, protože nás je asi málo, těch 25 tisíc je asi ještě stále málo. Ale já věřím, že pokud budou mít zájem a budou chtít slyšet, ty informace od nás dostávají. Informace zasíláme a předáváme jak ministryni spravedlnosti, tak jednotlivým poslancům, eventuálně stranám, předsedům klubu parlamentních stran. Takže se prezidentu republiky pochopitelně spolupracujeme s dalšími spolky, kteří jsou součástí manifestu. A já věřím, že na to budou chtít slyšet, protože jdeme demokratickou formou, nejdeme tím, že budeme násilím chtít změnu demokraticky zvolených vlád nebo demokraticky zvolených stran a nedávat důvod, proč to takto chceme touto nedemokratickou cestou změnit. Takže já věřím, že politici, kteří v této chvíli jsou do jisté míry namyšlení a myslí si, že občanská sdružení nebo veřejný zájem není pro ně důležitý pouze u voleb, takže budou muset se zamyslet nad tím, že důležité to je. A stejně jak pan prezident Miloš Zeman říká, že občané nemají být lhostejní k tomu, co se děje, že mají upozorňovat na chyby politiků a mají demokratickou cestou žádat nápravu, tak si myslím, že my touto cestou jdeme a snažíme se o tu nápravu v těch jednotlivých segmentech zákonu. Krvavé slunce pod gilotinou je vaše, jestli se nemýlím, čtvrtá kniha? Je to tak? No ano, dá se to tak říct, protože... Ty všechny, které byly předtím, to znamená krvavý... Ne, předtím bylo Solární baroni, byla trilogie. Vím, a toto je čtvrté, navazuje to na to? To se nedá říct, protože to je úplně jiný žánr, ale zůstávám... Jak je to žánr? Je to dokumentární román, dá se to tak nazvat, protože je tam použito mnoho dokumentů, které provází vlastně ten děj. Je odlišný skutečně od toho, jak byla napsána trilogie. Je to podstatně vážnější a je to z jmény bez pseudonymu, takže je to, jak říkám, dokumentární román. Nicméně je to postaveno pohledem předsedkyně energetického regulačního úřadu, čili mým pohledem na solární zločin. Je tam hromada dokumentů k tomu a aby byla plasticita toho děje vlastně postavena i porovnání z jiné strany, tak je tam třeba pohled policisty, který šetřil některou ze solárních elektráren a když docházel k tomu propletenci od státních zástupců a já nevím, kam ještě sahali ty propletence přes politiky, tak se najednou stal zločincem. On a ještě myslím stále je, běhá po soudech, pokud mu ty soudy už neskončily. Takže je to zorný pohled policisty, který byl u vyšetřování a zjistil to, co zjistit neměl, tak šel od válu, byl propuštěn. A pak je to pohled ze strany majitele nebo spolumajitele patentu na solární aplikace a majitele firmy, která vyráběla panely a taky elektrárny na zakázku stavěla. Takže je to i z pohledu tady tohoto, čili ze tří stran, já říkám, plasticita toho děje a toho zločinu je v této knize popsána skutečně na těch příkladech, ať už od soudu, jak probíhali, jak státní zástupci nežalují trestné činy, přestože se o nich doví, naopak, jak zametají některé věci a nebo je vyrábějí. Vy říkáte, je to dokument, tedy automaticky předpokládám, že to je pravda.
Že tam není samozřejmě, se říká odborně umělecká licence? Ne. Tam snad v umělecké licenci jsou pouze pocity, které prožíváte, když dostanete 8,5 let natvrdo. Nevíte za co, nevíte proč a pak u toho dál nemusíte, ale pracujete, protože jste přesvědčen, že prostě se musíte očistit. A takže tam jsou i ty pocity těch 3000 možná bezesných nocí. Je tam vlastně to trauma, nejen mé, ale všech blízkých, rodiny, zdravotní. Je tam to, jak slyšíte kroky, jak vás jdou popravit. Jo, je tam prostě ten vnitřní pocit, co prožívá asi každý, který se dostane do takové situace. Já vím, že jsem se kdysi bavila s plukovníkem Šlachtou a ten mě říkal, že kdyby on dostal těch 8,5 let, takže se asi zbláznil, že by to nevydržel do toho odvolacího soudu. A to byl pan plukovník Šlachta, který si myslím, že jako chlap byl odolný vůči mnoha věcem a ten mě to řekl jako zcela upřímně, protože považoval tu moji kauzu za vykonstruovanou od začátku.